Městská policie Přerov, kde aktuálně pracuje na 50 policistů, se již delší dobu potýká s nedostatkem zaměstnanců. Domníváme se, že to je problém napříč celou Českou republikou, potažmo i ostatními bezpečnostními složkami. Se stejným problémem se potýká policie z České republiky, armáda. Městská policie si chce dle slov vedení zachovat svůj standard v přijímacím řízení, které se skládá ze 4 škol obsahující lékařské vyšetření, fyzické testy, osobní pohovory a vyšetření policejním psychologem. Zachováním standardních postupů tak chce minimalizovat případné problémy policistů při výkonu služby. Dnešní mladí lidé jsou taková kybernetická generace, kdy mají velké problémy splnit fyzické testy. Máme dvě volná tabulková místa a dvě tabulková místa za strážníky, kteří jsou dlouhodobě v pracovní neschopnosti. V současné době se snažíme motivovat až 50-tisícovým příspěvkem, pochopitelně plat je daný tabulkově. K tomu přináleží přesčasové příplatky, příplatky osobní, příplatky rizikové a další tady tyto benefity. Krajské ředitelství policie České republiky Olomouckého kraje si na podstav nestěžuje. Neznamená to však, že by nové zájemce nepřijímali. Krajské ředitelství policie Olomouckého kraje stále přijímá do služebního poměru příslušníka policie České republiky nové policisty v rámci celé své působnosti, to znamená i v rámci územního odboru Přerov. Nástupní plat nově přijatých policistů se pohybuje kolem 18 000 korun hrubého. Právě náročné situace, které strážníci během své služby zažívají, by mohly být jedním z hlavních důvodů, proč mladí lidi tato práce neláká. Pokud však máte odvahu to zkusit, přihlašte se na konkurs. Ondřej Mareček, PITV.